Ahoj, já jsem Počmarána Puclařka a vítám vás u... Co je nového za pucle? Jako asi jo, protože když řeknu jenom co je nového, tak to může být třeba o knížkách, že jo? Protože to je taková tradice tady na tom kanále. Nicméně tohle video bude zase o puclích. Ale to teď možná vypadá, že si pořád něco objednávám. A za prvý ano, pořád si teď něco objednávám, protože mi přijde, že chci vyzkoušet všechno a hned. Ale hlavně jeden ten balíček je dárek od někoho z vás, kdo mi nabídnul pucle. Takže jako víte co? Začneme tím, co jsem si normálně objednala. Takže máme tady balíček z Mallu. Neboli Allegro se teďko jmenuje Mall. Jako já upřímně u nich teďko nerada nakupuju, když je toto Allegro, protože pak to kolikrát jako musí jít z nějakého skladu z Polska, takže to trvá díl, pak nevím, jak by to bylo s reklamacemi, jestli bych je taky musela posílat do Polska. Takže od té doby, co Mall není Mall, ale Allegro, který se pořád tváří jako Mall, tak z nich nejsem úplně tak jako nadšená. Ne, že bych si všimla nějakých velkých rozdílů, já jsem ani předtím u nich tak často nenakupovala, ale no. Nicméně jsem jednoho dne viděla na facebookové skupině jakoby puzzle swap, že jo, že si tam můžete prodávat nebo vyměňovat pucle. Tak jsem tam viděla jedno pucle od Clementonyho, ten Color Boom. Já jsem měla vlastně ty zatočený ocásky chamelonů. A tohle to byl jiný obrázek, o kterým jsem vůbec nevěděla, že existuje, protože na žádným e-shopu jsem ho nikdy nepotkala. Takže jsem zkusila najít ten název toho pucle, tedy o Color Boom a to, co ten obrázek jakoby obsahuje. A našla jsem ho na Mallu a zrovna byl v akci, myslím si, že snad za 90 korun. Takže jsem řekla, OK, no tak teď musím, že jo. Takže jsem k tomu přihodila ještě nějaký další věci, které tam byly taky v akci. A vznikla z toho tahle krabička, ale není tam toho moc, ono to vypadá, ale oni ty pucle mají většinou dost velký krabice. Nicméně, teda to zkusíme odevřít. Já jsem to jenom donesla domů a sedla jsem hned k natáčení, takže vůbec jako jsem to neotvírala, nerozlepovala. Děláme si takový pravý unboxing. Teda jestli se do toho dostanu. Tak pojď. Musím se odevřít. Ideálně tak, abys mě nezabil. Tak. OK. Já to hodím na zadní krabici, protože ona má fakt dlouhý klopy. Já to jsem zapomněla, že jsem si koupila. OK. Tak se zase uklidníme. Takže já nejdřív vytáhnu ten Color Boom, ale... To je jiná krabička. Proč to je jiný tvar krabičky než ty ostatní? Proč? Elvíro. Takže ten Color Boom od Clementonyho, to pucle se jinak jmenuje normálně prostě Stairs. Oni to mají docela jako jednoznačný. Ale víte, proč jsem je chtěla? Protože jsou naprosto boží. Ale jako... Ta předchozí. Já si nechci moc stoupat, já nemám kalhoty. A jo, jakože... Proč je to úplně jiný tvar krabice? Když je to ta samá jakoby edice těch puclí, protože mám ještě jedno Clementony a to má taky takovouhle krabici, malou prostě. Proč... No nic. Jako ono to nevadí, jenom to pak nebude na té polisce, že jo, vypadat, že to patří k sobě. No což, to je jedno. Takže Stairs z edice Color Boom od Clementonyho. Já si myslím, že to bude velice zábavný. Jako nebude to asi úplně tak jednoduchý, protože ta jedna barva se vždycky vyskytuje prostě tady, tamhle, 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 jo a tak, ale zase tak těžký to určitě nebude a bude to vypadat úplně krásně. Takže tak, to byl ten důvod té objednávky, že jo. Dino, to nejsou krabičky, na kterých se leží, to jsou krabičky, se kterými já si budu hrát. Pak další. Jsem neodolala, protože tam bylo za fakt dobrou cenu. A koupila jsem si Circle of Colors od Ravensburgeru. Mimochodem všechny tyhle z ty puce jsou pětistovky, jo. Tohle to se jmenuje... To se nemenuje. Don't
donuts. Aha, Ravensburger to má zazadu. Je to teda kulatý pucle a zase jsou to prostě, že jo, jako různý ty barvičky vždycky v jednom tom okruhu. Ale jsou to obrázky donutů. Jako mě upřímně se tenhle ten styl nelíbí tolik. Oni mají víc těch stylů, těchhle z těch kulatých circle of color. A tyhle ty, co jsou jídelní, protože pak mají ještě pizzu, která má různě barevné ingredience jakoby směrem do středu. Pak mají nějaký jakoby dorty taky v tomhle tom stylu. Mně se to, jakoby ten styl toho obrázku tolik nelíbí. Pak mají různý tyhle ty, jakoby circle of color, který jsou jako zvířata. A jsou třeba ty, co se mně líbí, jsou na černém pozadí a ty zvířata mají prostě, tady jsou fialový, tady jsou modrý, tady jsou zelený. Jo, takže je to takhle rozdělený, to se mi líbí mnohem víc. Ale to nebylo za tuhle dobrou cenu, tohle jo. Takže jsem si říkala, že zkusím aspoň jako takhle Ravensburger. Mimochodem tohle to bylo za nějakých 160 korun, což jako Ravensburger pětistovkovej jako rozhodně za 160 korun nebejvá. A takže jsem si říkala jako super. A koukám, že tohle to už je asi to nový balení. Protože já jsem teďkon na Instagramu Ravensburger viděla, že tam dávali jako reel reklamní o tom, že Ravensburger se teďkon snaží být víc jako zelený, jakože trošičku víc přátelský k přírodě, takže už svoje pucle nebalí jakoby do komplet celofánu, ale jenom je právě zalepí po stranách. A mám pocit, že i vevnitř snad je to, buď to není vůbec v pytlíku, buď to není vůbec v pytlíku, anebo ten pytlík je jakoby recyklovaný, plast, nebo já nevím, to už si úplně nepamatuju. Ale prostě se snaží taky jako zmenšit, taky budou zmenšovat prý krabice, aby ušetřili karton a prostě obecně se snaží být jako přátelštější k těm přírodám. A tohle tím, že to není zabalený v celofánu, tak si myslím, že už to možná je, ok, je to klasicky v pytlíku. Ale možná je to teda nějaký super mega recyklovaný. A je v tom dokonce plagát. A vypadá, že je úplně wow, ok, to je fakt plagát. Je obrovský. Ok. No tak podle toho se to bude skládat jedna radost. Já si myslím, že tohle možná bude vyloženě velikost toho pucle. Protože tady píšou, že to má průměr 52 cm. To by tak asi podle mě odpovídal. No, takže uvidíme. A jak se mi bude líbit, protože Ravensburger já už jsem roky neskládala, protože to většinou nebejvají ty puce, co jsou v levných knihách a ve výprodejích a tak, takže se k ním obvykle úplně nedostanu, pokud je cíleně nevyhledávám, což jsem doteďka nedělala, že jo. A poslední tady z té objednávky je Harry Potter The Great Hall Puzzle a je to teda oficiální Wizarding World. Je to od firmy Winning Moves. Takže se teda hrozně leskne, protože to je ve folii. Ale tady se sleduje ten obrázek asi vidět líp. Jo, je to prostě velká síň osvícená, že jo, svíčička má nápis Harry Potter. Mně se ten obrázek líbil mnohem víc než třeba právě jako nějaký obrázek vyložený jako Daniela Radcliffe a tak. Takže tohle ten se mi zdál hezký a taky to tam bylo prostě za, nevím, stovku, což jako, jo, to je dobrý, že jo. Je to teda taky 500 kousků, takže na to se těším, že si vyzkouším. A hlavně budu moct teda potom porovnat, protože mám vlastně tady teda Harry Potter od Winning Moves a pak mám ty přátelé tisícovkový od Winning Moves. Takže si pak budu moct třeba porovnat, jestli napříč franchisama je to jako různá třeba kvalita, jako pochybuju, ale třeba jo, co já vím. Třeba si fanoušci Harryho Pottera zaslouží horší kvalitu než fanoušci přátel. Nevím. No, potom tady teda otevřeme ten balíček, co jsem dostala. A prosím vás, dostala jsem ho od slečny nebo paní, která má na Instagramu jméno My Diary, podtržítko of Beauty.
A má tady napsáno, že dělá make-up, beauty, hair, SFX, make-up. A má tady nějaký odkaz na facebookový profil. Má soukromý účet a já jsem jí zatím nedala sledovat, ale mohla bych, že jo, když jako ten SFX make-up mě docela zajímá. A nicméně mi napsala, že má doma nějaký extra pucle, který má úplně komplet nerozbalený, protože si je nakoupila, když byla delší dobu jako doma a teď už doma nebude mít tolik času, takže už teďko neskládá. A jestli bych je nechtěla, tak jsem říkala jako jo, poslala mi fotky, říkám jo, hele, jedno z nich mám dokonce v hledáčku. Nakonec jsem zjistila, že ho nemám v hledáčku, ale že mám velice podobný, takže si pak možná koupím i to druhý, protože je od jiný firmy a budeme ho porovnávat dva velice podobné obrázky. No, ale... No, stanu se do toho, tak abych tomu neublížila. No, ale napsala si mi teda, že jako jo, a co by za ně chtěla, a ona, že nic, jenom ať jí dám prostě informace na zásilkovnu a že mi je pošle. Takže mi je poslala, protože je moc hodná a já jsem si je dneska byla vyzvednout a jsou tady. A je tam knížka. Proč je tam knížka? To neměla být knížka. Už je všechno. To neměla být knížka, proč je tam knížka, o knížce jsme se nebavili. Je tam Dům ozvěn od Barbary Erskineové. Já vím, kdo je Barbara Erskineová, nikdy jsem od ní nic nečetla, pokud vím. Tak se podíváme, o čem ta knížka je, jo. Veliký starodávný dům na anglickém venkově získala Joyce Grantová jako dějství pomace, takovýhle věci mám ráda, kterou nikdy nepoznala. Když se pak s manželem a malým synkem do bývalého rodinného sídla přistěhují, začnou se dít záhadné věci. Velikaná Joss postupně odhaluje dávná tajemství historie rodu, na němž ulpilo prokletí. Snaží se ochránit všechny své blízké. Reálný svět, zalidněný sympatickými postavami, je v příběhu konfrontován s temnou středověkou minulostí. Oblíbená autorka dokáže udržet čtenářem napětí až do poslední řádky. To zní dobře. A vím, že Barbara Erskineová je jako chválená autorka, takže... moc děkuju ještě víc než předtím, protože na tomhle jsme se nedomlouvali. To není to, o čem jsme se bavili, ale děkuju, to se mi bude líbit. OK. No, a pak teda ty pucle. To, na který už jsem si jako pomýšlela, protože se mi líbí ten motiv, je, obě jsou teda od Treflu, obě jsou 500, obě jsou komplet jako nový zabalení, což je úžasný, že mi jako, protože já klidně jako beru i použitý, pokud mají všechny dílky, tak to není problém, že jo? No ale, tohle je, má to nějaký název, Praha, Čechy. OK, to je originální název. Já nevím, proč si nezamysleli nad nějakými jako lepšíma názvama pro ty jejich pucle, aby to bylo jako rozeznatelnější. Protože když napíšu prostě pucle Praha Čechy, tak jako ne. No, nicméně. Vypadá takhle. A je to prostě pohled na Prahu, na mosty, na Vltavu, že jo. Tady nějaký houseboat nebo lodička, prostě taková to, co se prohání po Vltavě. A je prostě strašně hezký. Já mám, to je doslova podle mě ten samý obrázek, ale je to od Castorů. Jak se to jmenuje? Castorland. Já jsem na ní schválně dneska koukala. A Castorland má o něco víc vody, podle mě, a nemá tu oblohu s těma ptákama. Ale jinak prostě přesně tyhle ty mosty, přesně takhle je to tady jako useknutý. Takže já jsem teď jako fakt zvědavá, jestli to je fakt ten samý obrázek, nebo prostě je tohle tak oblíbený pohled na Prahu, že shodou okolností dva různý autoři, nebo fotografové, protože tady dle je... Aha, dobře. Mhm. Tohle je copyright Adobe Stock. Takže to je stokový obrázek, takže předpokládám, že Castorland ho má taky od Adobe, jenom ho různě ořízli, aby neměli úplně přesně to samé. To je vtipný, ale jako OK, že jo, proč ne, je to fakt pěkný obrázek a bude to dobrý pucle. Ale to mě pobavilo, OK. Dobře. Tak jo, takže to je tohlensto. A pak to druhý, který já upřímně bych si sama nekoupila, protože to není úplně můj styl, ale teď, když na něj koukám, tak mě bude fakt bavit ho skládat. Je to teda, Trefl je to ale panoráma, obrázek. A jmenuje se Fluffy Team. A jsou to takhle kočky,
který mají ale nakreslený různý druhy jako čepiček. A strašně divně čumějí. Přijde to velice jako... Protože já se jako snažím vyhýbat, kupovat si jako věci furt jenom s kočkama, protože to, že vlastním kočky, neznamená, že musím mít všechno s kočkama, jakože prostě, já nevím, hrneček s kočkou a kalendář s kočkou a prostě oblečení s kočkou, jo, jakože pucle s kočkou. Jakože to není můj cíl, já nepotřebuji jakoby dekorace nebo tak, jako jenom v tématu koček, protože mám kočky, ale samozřejmě se ráda dívám na kočky a tohle je fakt vtipný. A jsem zvědavá na to panoráma, jak to bude vycházet třeba taky na ten můj stojánek. Protože tohle je 66x22,3. To si myslím, že by se tam vejít rozhodně mělo. Jako na dílku. No, takže uvidíme. Někdy snad brzo se do toho pustím. Moc děkuju. Jako fakt nemusíte mi nikdy nic posílat, ale když mi něco pošlete, tak mi tím uděláte fakt velkou radost. Protože to je prostě takový, jakože, jako je... Yeah. Oni na mě myslejí. No, a jinak, a tady mám teda ještě jeden balíček. A to není pucle, ale s puclema to souvisí. A já jsem na to fakt zvědavá. Schválně, jestli to bylo vyhozený peníze, a nebo ne. A to už je poslední balíček, jo? OK, takže tady k tomu mám dokonce i účtenku od MOLu. A je to Clementony a je to třídič puclí. Takže vypadá to takhle v krabičce. A já to si schválně rovnou rozbalit, protože prostě se zvědá. Jako mně přijde, že je to strašně malý, ale zase je jich 6. Takže asi jako to pomůže rozstřídit na menší třeba ty skupinky. Musíš se odevřít. Ježíš, to je maličký. OK. Jako byla bych úplně nejradši, kdyby to bylo bílý a ne červený, protože přece jenom na bílým nebo prostě nějakým neutrálním pozadí se líp rozeznávají barvy, než když budete čučet prostě jako do červený. Ale... venku z krabice to teda vypadá takhle a můžete je prostě rozdělit. Jo, nejsou moc hluboký. Jakože se vám tam toho nevejde mnoho. Ale vzhledem k tomu, že doteďka jsem třídila pucle do víka od krabice, nebo do spodku krabice, případně do té krabice od mýho stojanu, na kterým ty pucle skládám, protože ho pak vždycky zase rozložím a dám ho zpátky do té krabice, takže když ho mám složený na stole, tak ta krabice je volná, takže to dávám tam. Tak tohle si myslím, že bude trošku jako upgrade. Minimálně, protože budu moct mít jako mnoho různých skupinek. Takhle já prostě, když to dávám do toho třeba jako velkýho víka, že jo, třeba co mají treflové, tak si jako udělám, jo, tak tady po té straně je tohlensto a tady na té straně je tohlensto a teď jako když zjistíte, že je těch dílků víc, než jste čekali, tak se vám to sesype stejně všechno dohromady a je to prostě chaos. Zatímco tohle mi přijde, že by mohlo být fajn. A tenhle ten teďko na tom MOLu, myslím si, že to byla nějaká akce, ale stál a oni se fakt dají dát jakože dohromady. Jako dílky pucle, to je boží. To nic, mě udělá radost. Strašná kravina. Teďko na tom MOLu stál nějakých 250, 260 korun, což se zdá jako strašně moc za takovou jako blbost, že jo? Ale já jsem měla vyhlídlej jeden, který je normálně jakoby čtverec nebo obdélník, to už nevím, asi spíš čtverec. Mají různé barvy, ne takhle agresivní, spíš takový jako něžnější, vybledlejší. A hlavně těch bylo taky 6, ale měli ještě navíc bíčko. Takže když je člověk dal potom takhle nahoru, tak to mohl ještě navíc zaklopit. Což jako upřímně proti kočkám, nevím, jak moc by to tamto víko muselo držet, aby to něčemu pomohlo. Ale minimálně aspoň máte prostě tu možnost. Zase na druhou stranu já ty puclata úplně jako nepřerušuju skládání, že jo? Já prostě skládám, dokud je nemám hotový, kvůli zvířatům a kvůli prostoru. Takže jako to pro mě není problém, jenom jsem prostě chtěla nějaký lepší způsob, jak ty puclata rozstřídit.
A jako ono tohle, já jsem, když jsem je první viděla, že existují takhle jako ve tvaru pucle, to jsem říká, jo, to je taková blbost, prostě nebylo by jednodušší mít to prostě všechno jakoby jeden jako rovnou stěnu, že jo, ať toto, tady prostě budete mít tohle, tady zase vykouslí tohle, je to prostě otravný. Jenomže pak jsem viděla video od Puzzled Mandy a Mandy, když si to třídí, ty pucle, tak má něco podobného. A má to taky ten tvar tohle z toho jako dílku. A ona si to na ten stůl vyskládá jakoby tímhle s tím způsobem, že jako zarazí do sebe, aby se jí to nehejbalo a udělá si z toho takový jakoby účko kolem té krabice od toho pucle, ze který to rovnou třídí do těch jednotlivých těch. A jako to je super. Protože samozřejmě kvůli tomu to ten tvar má. Mně to vůbec nedošlo. Že se vám to nerozjede, že jo? Že si to nemůžete prostě jednu omylem třeba srazit ze stolu nebo tak. A potom teda, když to skládá, že tak to má samozřejmě to a bere si prostě jeden po druhým a případně si to potom z těchhle z těch, kde to má rozstříděný, tak si to právě rozprostírá na větší plochu, na nějaký takový ona má jakoby puclovací stůl, který má vyloženě mělký šuplíčky, který mají právě šedivý pozadí, že jo, takže ona si to pak rozloží do těch šuplíčků, který se dají totálně vyndat a může to používat jako takový tác, na kterým to má prostě rozložený, na kterým to líp vidí. To já teda jako úplně nemám takhle vymakaný, ale tohle je první krok k tomu mít to vymakaný. Takže z toho mám opravdu radost. Teď jsem se fakt strašně rozpovídala o třídičích puclích, což nevím, jestli někoho kromě mě vůbec jako zajímá, ale mně to přijde strašně cool. A to, že to jako fakt drží, že to prostě nerozpadá. Ono to jako do sebe trošičku víc jakoby zapadá, takže jako se to nerozjede hned, jak do toho někdo šťouchne. Nebo tak. No prostě je to fakt vymyšlený. No. Takže tak. Oni se tady dokonce mají i na tom obrázku, že jako rozložený tím stylem, že to máte zasekaný do sebe. A tady teda píšu, že se nám do toho vejde až 1000 kousků. Což jako OK, ale pochybuju, že budu mít 1000 kousků rozdělených na kategorie přesně prostě po šestina, aby to jako vycházelo, že jo? Ale to už je pak jedno, to už samozřejmě pak na každém, jak si to udělá. Nicméně, mám radost, je to super. Mám teda 5 nových puclí plus třídič. Já myslím, že bych měla jít něco skládat, protože tím pádem já mám teďkon 3, 4, 5, 6 a 5 je 11. 11 neposkládaných puclí a to nemůžeme tak nechat, že jo? Protože dokud jsou neposkládaný, tak nemůžu vědět, jestli se mi líbily a jestli mě bavily. A teď je jako pracovní den, ale je 3:45. Když bych teď chtěla skládat, tak bych to stihla ještě před spaním. Ne před večeří, takže bych nám zase zablokovala stůl k jídlu. A jaký blbý, no. Ale před spaním bych to určitě stihla. To je něco k zamyšlení. No nic, takže to jsou moje nejnovější puclovací nákupy. Já moc děkuju za dárečky. Tu knížku jsem fakt nečekala. To je hustý. A těším se, až si puclata poskládám. Budu se snažit teďkon teda nějaký skládání i natáčet. Nevím, jestli úplně každý pucle, co budu dělat. Možná třeba jenom ty zajímavější, protože nevím, jak zajímavý je, jako že skládám krajinku. Ale uvidíme. Uvidíme. Hlavně v tuhle chvíli, kdy já to točím, tak vy jste ještě ani neviděli to první pucle, to první video ze skládání, takže ještě nevím jako reakce a jestli to vůbec má smysl natáčet, ale mě třeba baví je sledovat, takže minimálně třeba pro sebe bych je mohla natáčet, abych to viděla. On je to strašně uspokojivý, když to máte zrychleně a máte tam celý to prostě, jak ten člověk to tam přidává, najednou ten obrázek. Kouzlo. No, takže tak, to je všechno. Já vám děkuji za pozornost. Napište mi do komentářů asi, co budete chtít. Napište mi, jestli skládáte pucle, používáte nějaký takovýhle třídiče. A nebo používáte taky krabice od ostatních puclí, tak jako já. A no, napište mi, co budete chtít.
Pokud máte nějaký puzzle, který se chcete zbavit, tak mi můžete taky klidně napsat. Jenom tak jako poznámka na okraji. Nevážně, já moc děkuju, nikdo mi nemusí nikdy nic posílat, ale vždycky mi to udělá neskutečnou radost, takže moc děkuju. A to je všechno, mějte se krásně. Ahoj.